Řeknu vám pohádku o medvíděti Krispy. Kdysi dávno jedno medvídě žilo bylo, neboť poslouchalo svého tatínka. Proto bylo šťastné. Mělo ovšem jeden veliký problém. Bylo plné zvědavosti. Ano, a jednoho dne spatřilo něco nového a umřelo. To bylo všechno? Ano. Každý den končí stejně. Už to chápu, tati. Nikdy neudělám nic novýho nebo jinýho. Hodný kluk, tanku. Moje rodina přežívá na základě jednoho tátova pravidla. Nikdy neopouštěj jeskyni. Nikdy jsme neměli šanci prozkoumat svět. Ale to jsme nevěděli, že se náš svět brzo změní. Iško, slez dolů! Do jeskyně! Běžte! Tohle vážně musíš vidět. To je krásný. Krůtsovi.